měřit. Výfuk a audio opět, tak jo, aspoň to budeme mít pestřejší. Pojďme na výfuk. No, go! Je to TDIčko, že to je TDIčko? Co jsem to poznal? Já totiž auta znám. OK, zkusil to, je to super, zafandíme, zatleskáme, sakra! 109,8 decibel, hej, super! Pojďme dát druhý kolo. Dobrý. Musím tam schválně, nový baterky. Ukáž. To vyšleš tady, jo? Super, tak kdyby vám nefungoval dobře mikrofon, vyměňte si baterky. Tak jo, já vím, co budeme měřit. Jasně. Tak jo, vezmeme to po pořadě, začneme teda výfukem. Tak co? Kolik? 118,9 decibel to asi potlesk bude, ne? Potlesk! Ňa. Tak druhé kolo můžem? Jedem. Tak jo, 119,9. Můžu vám úplně skvěle říct, že jsem se 2 měsíce snažil, aby nebyl žádný kiks. Ale tohle je přesně ono. Tohle je naše autorodina a my to snad zkousneme. Děkuji za to, že jste zkousli tu chvilku čekání a pojďme na to. Tak jo, jdeme na to. To 17,7 decibel. Ještě nikam nejezdí, dáme druhé kolo, bohužel, vydrž. Tak jo. Ještě jednou. Můžem, pojďme. Tak co? Tak teď to bylo 111,5, každopádně krásný výsledky. Díky moc, pojďme dál. OK, jdeme měřit audio, Megane RS. Jinak myslím si, že teď je ta správná tématika, počkáme, až to změří. Tak jo, všem vám moc děkuju za podporu i kamaráda, který tu nemůže s náma být. Jdeme na to. Tak, jsme připraveni? Můžeme? Start. To 6,4 decibel, potlesk pro Mustanga a ještě dáme druhý kolo.
109,3 decibelů. Tak, co budeme měřit? Budeme měřit audio. Tak jo, pojďme na... To je slyšet, to je slyšet. 101,9 decibel. Potlesk, slušný výkon na audio. Celých 3. Pěkně, potlesk, super výkon, respekt, já. Pojďme na další káru. Krásná kalibra mimochodem. Zdravíme, zdravíme, zdravíme. Tak, máme tady houpací auto, perfektní. Zdar chlapi. Tak jo, jdeme měřit výfuky, Nevidím nikde výfuk. Tak jo, jsme ready, pojďme na to. Připrav se, hrajem. (119,9 decibel, potlesk, perfektní. Pojďme ještě na kolo, prosím, druhé kolo. Tak. Pojďme na to, připravíme se, můžeme, jedeme, go! 117,1, ale těch prvních 119. Já musím jít ale 120 km jak koko. centimetrů. Dámy a pánové, velký potlesk, my a to vždycky vyhrál. Super, krásné výkon, super. Tak jo, pojďme dál.